Jsme úplně první v České republice, kteří si mohli vyzkoušet, jaké jsou nové handheldy z produkce Nintendo, jaké jsou nová 3DSka. A Vojta s nimi strávil skoro půlku týdne. No týden. Skoro týden. A může nám povědět svoje dojmy. Vojto, začni. Začni tím menším teda. Začnu tím menším. A jenom bychom měli říct, co tady vlastně máme všechno na pohovce. Máme tady jsme klasický 3DSko, to velký. Tak, a naši redakční výbavu. A máme tady, jak Jarda ukázal, klasický 3DSko XL-ko. A máme tady 2DSko, který se teda na ty hloubkovýho zobrazení zbavilo. A pak tady máme tyhle dvě, posunu je do popředí. A dva modely toho novýho New Nintendo 3DS, a který přichází na pulty asi 13. února a ve verzi New Nintendo 3DS a 3DS XL. A na první pohled je vidět, že prostě to XL je větší, je stejně velké jako standardní XL. O velikosti toho 3DS se budeme potom bavit ještě později. A asi to jako na první pohled si můžete všimnout, že tady malé 3DS má barevné čudlíky. Je to takový pěkný callback, taková pěkná reference na SNES, který měli taky takový čudlíky. A kdybychom ho zavřeli, tak my ho nemáme barevný, ale může být i barevný, jako když zvenku, že jo? Je to tak. A 3DS to nový přichází s vyměnitelnýma plátama, jak předním, tak zadním. A je to jednoduchý, to sundání plátu v podstatě spočívá v tom, že tady chytnu za zobáček a vytáhnu ho, můžu tam dát něco jiného, ty pláty. Jaký jsou varianty teď konc? Je jich asi 15. A je tam Mario, je tam Bowser, jsou tam nějaký normální dekorativní čtverečky, nebo tak. Je tam taky ten dráček, sakra. Yoshi tam je, tak. Za něj jsem nikdy neměl, jako nerád hrál. Takže a ten tam je taky. Lidi, co mají rádi tyhle postavičky od Nintendo, si určitě můžou najít nějakou jako vlastní oblíbenou podobu 3DSka. To XL-ko, když ho zavřeme, uvidíte, že to má jenom lesklý povrch. XL-ko nemá vyměňovatelný pláty. Základní věc asi, kterou bychom si měli říct na začátku. Dejme tomu, že jsi člověk, který měl DSko, možná měl i 3DSko. Co by tě mělo jako přinutit v úvozovkách k tomu, aby si skoupil to nový 3DSko? Co je to nejhlavnější na tom, jako v čem je ten hlavní rozdíl? To nejhlavnější podle mě je stabilizace 3D obrazu. Kdokoliv, kdo hrál s 3DSkem, je už XLkem nebo tím základním, tak určitě si všimnul, že když ho nedrží nějak rigidně v rukou, pokud se třeba je v autobuse nebo i pokud jenom nahne trochu hlavou, tak se ten hloubkový obraz rozmaže. Objeví se prostě dva obrazy podle toho, jak prostě je nastavená ta druhá bariéra. A ten nový 3DS přichází s pomocnou funkcí v kameře, která snímá obraz lidský tváře, snímá polohu očí a podle toho automaticky ten obraz nastavuje. Zní to možná trochu jako drobnost, ale je to opravdu citelná změna, protože najednou už nemusíte při hraní pořád se kontrolovat, jak to 3DS vlastně držíte. Můžete si jenom užít, jak hraní, tak prostě sledování nějakých těch speciálních videí z e-shopu v 3D, podle toho, jak odkudkoliv na tu obrazovku koukáš. A já to říct, že to je jedna z nejhorších věcí na předvádění, teda, jako když chceš tu předvíst, jak to vlastně funguje, tak když se na to chceš podívat ve dvou hlavách, tak ono to jako tu druhou samozřejmě nesnímá. Nevezme to. Ale ani když to dáváš přímo do kamery a vlastně se můžeme na to i podívat těch našich prostředích, jako není to moc vidět, že jo? To nejde, ale můžu vám teď, jako musíte mi věřit, ale i když se dívám třeba z tohohle pozorovacího úhlu nebo z tohohle, tak ta kamera snímá mé oči a přizpůsobuje ten obraz přesně tak, abych viděl hloubku obrazu, což a já Vojtovi můžu je docela šílený. Přesně, já Vojtovi můžu jenom v tomhle tom sekundovat, protože tohle je moje 3DSko a když na něm hraju s tím 3D efektem, tak většinou jako ho vyzkouším a okamžitě ho vypnu, protože mě z toho prostě bolí hlava. Z toho, že se musíš neustále kontrolovat, jak jsi říkal, natáčet i to samotný 3DSko, abys tam vůbec ten 3D efekt viděl. S tímhletím, konkrétně teda mluvím o tom XL-ku, o tom New 3DS XL, tak s tímhletím jsem ten problém vůbec neměl. Pokaždý, když jsem hrál jakoukoliv hru, zapnul jsem ten 3D efekt, našteloval jsem si, jak se mi to líbí, ten vůbec ten plastičnost toho obrazu, tak opravdu tam žádný problém s 3D nebyl. Já mám docela jako dojem, že teď už se s tímhle novým kusem hardwareu se už prostě nebude hrát
jako v té dvojrozměrné kvalitě. Je sice pěkný třeba já. A co potom tohle? Tomu se můžeme vyjádřit na konci. Je docela pěkný, a třeba když já teď hraju Monster Huntera 4, takže ten 2D obraz běží v 60 snímcích. Je to neskutečně plynulý a je to jako fakt skvělý, zatímco ten 3D obraz je ve 30. Je to znatelný rozdíl, ale pro mě to není důvod, proč bych si měl jako neužít tu hloubku, když teď v podstatě můžu si ji užít úplně kdekoliv. Byl to pro tebe takový rozdíl, že jsi říkal, jako, že vyměníš to svoje starý 2DS-ko, nebo možná i 3DS-ko, to redakční, který tady máme, že jo, tu původní, ale že ho vyměníš za ten novej zážitek, jo? Je to velký rozdíl, ale není to jediný rozdíl, se kterým ty 3DS-ka nový přicházejí. A co vám můžem také ukázat, je C-Stick. V podstatě takovej analogový nub, jako je na takových těch starých notebookcích, tam mezi M-kem, N-kem nebo nějakýma těma dle klávesama na klávesnici byl takovej čudlik, se kterým jste mohli pohybovat kurzor. Tak v podstatě je to stejný, taková gumová bradavka prostě teď přibyla tady na 3DS-ko. Je to zvláštní, a když se s ním setkáš poprvé, přijde ti, že to nebude moc použitelný a je to takový tvrdý a nepoddajný. Nepoddajný. Na druhou stranu, když jsem hrál na tom ten Monster Hunter 4, ve kterém právě se tím C-stickem, ostatně je to také nějaký odkaz na GameCube ovladač, tam taky měl tenhle druhý analog. Tak, taky byl menší než ten původní. Tak není třeba na to příliš tlačit, aby se ta kamera jako hejbala. Nedokážu si představit, že by najednou z 3DS-ka se stala nějaká jako konzole, na které budu se dát hrát FPS-ka. Přijde mi, že pořád to není tak jako responsivní nebo tak jednoduchý jak na ovládání jako normální analogová páčka. Nicméně na manipulaci s kamerou v nějakých third person akčních hrách je úplně vynikající. A zároveň s tím, jak je tam vlastně přidaná ta páčka, tak vy si musíte představit, že v tu chvíli už jako nemůžete ovládat ty další čudliky, co jsou na tom Nintendo vepředu, že jo? To je jako, je to těžší. Přibyly vzadu dva čudliky. A v podstatě ta páčka nahrazuje takovou vedlejší dokoupitelnou část Circle Pad Pro, který přidal do 3DS-ka toho klasického i dva zadní čudlíky ZL a ZR, který se teď nachází na zadní straně nových 3DS-ek. Hele, jsou trochu dál, je třeba mít ten handheld trochu jinak v rukou. A já jsem se přistihl, že mám spíš posunutý víc do dlaní, že na ty ZL-ko a ZR-ko dosahuju špičku ukazováku, zatímco L-ko, R-ko, ty normální shoulder buttony a mačkám tady těma středníma článkama ukazováku, ale jako ty hry s tím neumí operovat. Prostě jsou to čudlíky navíc zatím, jo, který buď suplujou to R-ko nebo L-ko, nebo nedělají vůbec nic. Takže tohle je spíš takový jako do budoucnosti a něco se s tím určitě bude dát dělat. Nicméně, mám doma nějakou hru pro 3DS-ko, pro to původní. Co s ním můžu dělat na tom novém 3DS-ku? Bude to podporovat ten NAP? Jasně. A jestli ta hra je novější, teď mluvím o Super Smash Bros., tak ten C-Stick, tam myslím, dělá ty Smash útoky, ty ultimátní, co zabijou úplně všechny. A jinak supluje právě ten druhý analog pouze u her, který podporují Circle Pad Pro. Je to automatický, tudíž třeba i ten Monster Hunter, prostě tam na začátku se ti ukáže Circle Pad Pro activated, no active, a C-Stick to jako supluje. Existují i nějaký hry, které jdou jenom s tím C-Stickem nebo s tím Circle Pad Pro? Že jako na tomhle tom původním 2DS-ku nebo 3DS-ku ti nepůjdou? Ne. Není to kvůli tomu C-Stick Pro. Není to kvůli tomu C-Sticku. Samozřejmě 3DS-ka přichází s lepší hardwareovou výbavou. A tím mám na mysli dvojnásobný počet jader v CPUčku a teď si nejsem jistý, kolika násobnou RAM, ale myslím, že je taky zvýšená. Takže tohle to je silnější hardwareově než to moje 3DS-ko. V čem se to projevuje? Projevuje se to v tom, že ta hra je třeba rychleji spuštěná, jenom vo focus. Jako v tomhle ten rozdíl, jako kvůli tomu, že ten hardware je silnější, bych ti to nedoporučoval. Nicméně už teď víme o jedné hře, která vyjde pouze exkluzivně na nový 3DS. Je to RPGčko Xenoblades Chronicles. Uvidíme, jestli do budoucnosti bude i víc exkluzivních titulů. Sám bych jako nepřijde mi, že by
jako Nintendo se vydalo tím směrem, že by na těch starších, verzích spousta těch nových her nešla. Spíš mi přijde, že bude sem tam nějaký titul, který bude pouze na, na tom novém Nintendo. Zároveň si ale myslím, že to nové 3DS-ko kompletně nahradí a to staré 3DS-ko v Japonsku se třeba už staré, no ten základní model 3DS a mám dojem, že i XL, ale teď se nejsem úplně jistý, už se nevyrábí. Dobře, porovnali jsme to nový vůči tomu starému, je jasný, že když si někdo bude chtít, ale když si někdo bude chtít koupit to 2DS-ko, tak pravděpodobně ho ten 3D efekt nezajímá jako z principu, že jo. Ale to, co bychom měli porovnat asi teďkonc, a čím jsme to asi mohli uzavřít, je, že máme opravdu ty dva modely. Máme to v té původní velikosti a máme to XL, ten model. V čem se liší? Nebo co je vlastně to nejdůležitější, kvůli čemu by se měl rozhodovat, jestli koupíš to velký nebo to malý? Protože samozřejmě je jasný, že tam jsou větší displeje, že tam jako, ale hardwareově tam asi žádný rozdíl nebude, ne? Ještě než tě na to odpovím, zmíním poslední věc, která, se kterou ten nový 3DS přichází a je to podpora NFC věcí, pravda. Což jsou ty Amiibo postavičky, které se objevily na konci minulého roku. Zatím je známe v podstatě jenom, nebo jejich funkce známe pro Super Smash Bros, kde to funguje úplně stejně jako ve Wii U verzi. A dneska myslím, že se objevila novinka, že Ace Combat pro 3DS-ko bude podporovat také Amiibo postavičky. Už se nemůžu dočkat, až ten Yoshi poletí v té stíhačce, ale... No, znamená to, že tu postavičku dáš na tu spodní obrazovku, už nevní třeba kupovat žádnou periferii. Tak, rozdíl mezi XL-kem a tímhle ne XL-kem, je samozřejmě ve velikosti, no, ta menší konzole má také o něco větší obrazovku než ta její původní, než ten její původní model. Jinak XL-ko je v podstatě identický k tomu starému XL-ku. Já osobně bych volil XL-ko, nový XL-ko, protože je hezčí. A je to opravdu dáno tím, že je hezčí. Máme verzi Metallic Black, vychází ještě jedna, nějaká jako tmavě modrá. Je to krásný kus, prostě takový gadget to je. Prostě je to lesklý, nezanechává na té lesklý ploše žádný ťupance. Když jsi měl bílej, tak to nezanechávalo ani tady. No jo, ale ten bílej prostě je takový jako sterilně doktorský, zatímco tohle je takový, jako tohle už útočí na takovou tu jako iPhoneovskou nebo Samsungovskou estetiku, jak je to oblý, lesklý a smavý. Nic nepřekoná to, že na tohle to si můžeš malovat fixkou, víš. Ano. Proč bych se nerozhodl pro menší 3DS-ko, je opět ten obal, který je to třeba i to, když to mám v rukou a jezdím prstem po tom plastovém obalu nebo po té plastové vrstvě, mě to osobně připomíná takovou tu digihru s vlkem, jak chytal vajíčka, a Jarda, když si to vzal poprvé do rukou, tak řekl, je Mr. Game Watch. Ale neřekl, jestli je to dobré nebo špatné. Já říkám, že když mi konzole za několik tisíc připomíná digihru s vlkem a vajíčky, tak je to špatné. Nicméně ta výhoda v tom je, že si můžeš opravdu customizovat, personalizovat ten obal a s jinými pláty, ne s tímhle vaječně bílým, to vypadá mnohem líp. A když jsi to vlastně takhle vzal do ruky, tak jsem si všiml ještě jednoho rozdílu mezi třeba těmhle těma dvěma kusama hardwareu. A to je třeba různý rozložení toho, kudy se tam dává ta cartridge, kde jsou různě ty tlačítka. Když mám ten handheld v ruce, tak už v principu to, že to je handheld, tak musíš jako mít správně ergonomicky rozvrstvený ty tlačítka, nesmí ti tam nic přečuhovat, nesmí se to jako dotýkat toho, abys třeba, když nechceš, tak abys nezvýšil hlasitost a tak podobně. Jak je to řešený na tom novém? Teď se konkrétně teda bavme o tom velkým, o tom 3XL. Je to, hele, rozvržení těch slotů a tak je úplně stejný. A cartridge se dává ze předu, uprostřed tady... Na původním se dávala zezadu teda? Zezadu. Uprostřed je slot na, no, slot na jack na sluchátka, což je, jako je to trochu divný, jsem zvyklý, že se prostě sluchátka dávají na stranu jakýhokoliv zařízení, takhle by se dávala, uprostřed je to trochu zvláštní. Ta původní měla na straně taky? Ta stylus se vyndává ze předu a je kratší než ten stylus z... Ano, je kratší a výrazně teda tenčí. Je tenčí, no, ale tak jako stylus prostě. Diody oznamující jako připojení k internetu, případně to, že je konzole nebo handheld zapnutý, jsou tady vepředu, nevím, jak je to úplně tady na té staré. Máš tady? Já to mám tady.
Tak. A to, čeho si asi dvě věci, které si všimnou hráči, kteří mají tu čest s těma staršíma 3DS-kama, a přepínání wireless communication se přesunul do digitálního rozměru, takže to v podstatě můžete vypnout, zapnout pouze z hlavní nabídky menu. To nemá tlačítko tadyhle na straně, jako mělo to původní? Nemá. A zároveň zmizela karta SD, no, slot na SD kartu. Už tam nemůžeš dát? Můžeš, ale je schovaný pod spodním plátem, aha, který je přivrtaný. A co tady? Stejně. Tady on se taky. Ano, oba je to přivrtaný, no, přišroubovaný, není to přivrtaný. Jo, takže je možný prostě odšroubovat, vytáhnout kartu, zatáhnout kartu, zatímco třeba u mě stačilo odchlípnout tady konec a vytáhnout z něj SD kartu. Zároveň už to nepoliká SD karty, ale micro SD karty, což znamená, že jsou menší. Ale v podstatě je to jinak žádný rozdíl není. Všechny 3DSka opět podporujou i 32 GB karty, takže místa na hry docela dost. To, co mě asi zajímá úplně nejvíc u toho nového 3DSka, není jakoby ten 3D efekt, to je jako, kvůli tomu už jsem sold v podstatě, jako, ale to, jestli to žere víc baterie, protože ty si říkal, že tam je lepší hardware, a když je někde lepší hardware, tak to ve mně vyvolává to, že prostě ta původní výdrž, která byla x hodin, bude o chvilku zkrácena. Jak je to v tomhletom případě? Hele, to já ti můžu říct pouze v porovnání s 2DSkem, který prostě je hardwareově, nebo především v téhle otázce baterky opravdu schabí a je třeba ho nabíjet pravidelně. A hrál jsem poměrně dost tady s oběma novýma 3DSkama a nikdy se mi nestalo, že by 3DSko po mně začalo požadovat dobití do dobití ty baterky. A vím, že mají v sobě litiové ty ion baterky. A důležitá ještě vlastně věc, co musíme říct, že v tom balení ta nabíječka není. Ano, s tím není, za to tam je ta karta. To je SD karta. No, výrobce říká, že hraní 3D her na XL-ku může jako na jedno nabití trvat i 7 hodin a na tom menším zase až 6, což jako OK. Já bych se dokázal představit samozřejmě nějaký handheld s větším výdrží, ale... A na cestu busem do Brna to stačí. Asi jako jo, na druhou stranu v obě se nabijou strašně rychle. Za nějaký 3 hodiny jsou nabitý na 100% a je to těsně příjemný. A je to takový to jako třeba u moderních mobilních telefonů, že do 80% se nabijou za hodinu a těch 20% zbývají ty 2 hodiny? To jsem si hele nevšiml, ale... Ale prostě za 3 hodiny máš komplet nabitý. Za 3 hodiny je to na 100%. Tak jo, myslím si, že jsme toho probrali opravdu hodně. Zbytek, pokud byste chtěli ještě nějaký další informace, tak si je můžete přečíst ve Vojtově hardwareovém rozboru těch 3DSek, těch obou dvou nových. A recenzi, hardwareový rozbor. No jasně, ale tak je to jako... Zní to trochu možná jako víc profesionální, než to je, ale rozhodně si dočtete o mých dojmech s obou a zařízení té recenzi, kde si myslím, že jsem se vyjádřil ke všemu, co jsme tady nezmínili. Tak jo. Kdybyste měli nějaké dotazy, samozřejmě napište nám je do komentářů, my se na ně podíváme na ty, který známe odpověď, tak na to odpovíme. A to je všechno. Asi ukončíme. Přesně tak, tohle to bylo naše povídání o obou nových 3DSkách, které jsme dostali jako první v České republice na testování, aby jsme si s nimi mohli pohrát. Vojta se s nimi pohrál, napsal svoje dojmy, pověděl nám tady všechno ještě další ostatní, co v tom článku nebylo, nebo možná i bylo, ale tady to bylo ještě krásnější, protože to bylo od nás. A to je všechno, u dalšího videa se budeme těšit zase na shledanou.